Festival Sázava Fest, 15. ročník, má nového investora. To znamená, spoustu věcí tady probíhá úplně jinak. My jsme tady jako Family Zona úplně poprvé a myslím si, že to má velký úspěch. Je tady velká návštěvnost a budeme to dělat asi každý rok. Sázava Fest má samozřejmě obrovské jméno i v Americe, takže hollywoodské hvězdy se rozhodly, že se přijdou podívat. Sázava Fest je vlastně pro celý rodiny, takže nejenom si tady užijou rodiče dost zábavy a můžou si tady poslechnout kapelu, ale můžou vlastně tady nechat taky nějakou zábavu i svým dětem, o které se tady moc hezky postaráme. Festival je úžasný, musím povedať, je organizácia veľmi prekvapujúco skvelá, Family and Fun Zone, výborný nápad, myslím, že toto je budúcnosť festivalov. Já bych chtěla poděkovat novému pořadateli, který nám umožnil zrealizovat takovou vizi nové Family Fun Zóny, která na českých festivalech chybí. Myslím si, že výsledek je úžasný, že byli spokojeni nejenom rodiče, děti, ale hlavně i partneři. A já bych chtěla tímto poděkovat i všem partnerům a těším se na další spolupráci do dalších let a na další nové partnery.